že jsme překonali výškový převýšení, 500 metrů. Ten strom, čo trčí, má nějaký... To může být. To jo, určitě. Počkej. Dívala ses? Ten strom, čo trčí, má tam zmysel. Jak jsme stanovali? Ten strom, čo tam trčí, má Tak tam... to nejsme, Romy. Moment. Ten strom, čo tam To trčí, je nějakých takto, má 300 nějaký metrů, význam. ale i to je. Nemá. Kde jsem už tady Tam nezaváža. I když tady dole se to zle. nedělo. Kde napísal na niečo, alebo ja neviem. To máš je hlavný navigátor, to sa mi ľúbi, on to pekne ukazuje. Najlepšie, keď traja náraz ukazuje a každý inde. To je najhoršie. Tak. A má funkci. Podržím ti dážnik. Podržím ti, áno. Nie. Chcem držať. Nechaj mi ho na pokoji. No. Ty sa chceš od neho len schovať. Dvoch sa ti lepšie drží poťah. A myslím, že až sjedu, tak se já i poseru. Jo? Ale ne, to je zábava. To je třeba předtím. Jo? Tlusté střívko se roztřepalo? No pozor, to někdy v 70. letech dělali nějaký výzkumy s infrazvukovou zbraní, protože to má tak nízkou frekvenci, že ti to rozvibruje tlustý střevo. A poserej se. Ty vole. To testovali. To je super. Plastika, alebo to nahrávať? Po zbraní. No ja ti to podržím a ty to nahrávať. Marcel nahrál. Běhu nocí na malou nebo na dálku. Vůbec ne. Každý je z iného úhlu. Alebo je Joj. Ideme tam pozrieť niečo? Pustím si dážniku, lebo... Dobre, idem tam. Musí tam víc najet na tu stranu. Doprava spíš bych řekl. No. Rukavice majú význam. Smierdlu. Urvaný od toho patrola. Tak ho víc doleva. Doneste mi tu ten krupáč. Počkaj, vystrúpame to až potiaľ to celé. Ne, on musí jet tady kolama tady. Rozumíš, to je tak na ranu, že on tam sjede dolů, tak guma to neudrží. Tome. Ale... Chce to zosunúť? Ale... No, ty vole. Buď to Ako, ukopnem, on musí- ne. Nenapadlo mě ukopnout toto, Ne, to ti drží. aby To je aby pevné najel jak sem. svinia. Právě, že tu stranu ne, si kopat tak stranu ne. druhou. Tato je pevná jak Áno, svinia. tuto dole až po ten žláb. Žádnou já bych nekopal, ať to tlačí. Ať to tlačí. Tu by som odhrnul. Podívej se, takto. To máš pevné jak svinia. Ale já vím, ale podívej se tam na ten zlom, on se neudrží, on spadne čumákem dolů. Spadne jak vyjede. Na chvíli potře už mu to tam praská, hoši. To jsem právě, proto jsem to chtěl navíc dole jakoby sem, jenomže já se bojím, že sem se nevyhrál, proto jsem to chtěl ukopnout, aby se sem narovnal. Aby tady takhle se vyhrál sem. Však dívej se, Luboš, myslím točky tady, ne? Ne, on jel tady, to je on je úplně někde jinde. Pozor. Tady o tu hranu, víš? Tady, aby najel. Ano, aby na to najel. Posledných dole ktorý to bude boku. Ne. Preto nie je pravda, že boku bude najlepší. Musíme mať zaprať. Prvý prejde, ten bol Patrol tiež ktorý je široký. Tak. A toto je už... Jistě nebudeš jistý jak radši zastav. Má inakšiu pozíciu. Takže natoč, pomalu, toč, ještě, tak stoj. Už dobrý, pojď, pomalinku, pojď, nerovnej to, tak. Jo, aha, pojď. Úplně, ano, pomalinku, půjdeš, pojď. Radši sklouzne tady Ne, nedávej mu to. Rozjedeš se sám. Tam, tak, dobrý, to je ono, pojď. To je ono, Perfektní, tam, dobré. ano, to je ono. Neboj, a teď ho dej Tak, pojď, stoj. Toto je škola. Narovnej, trošičku je narovnej. Sjede, když je narovná. Zkusme, pojď nahoru, I pojď tam za to mnou, drží pomalu. Tam to drží. Pomalu, tak, ještě. Jak tady ta guma je zdeformovaná. Ještě, Ja som pozeral. tak.
Kluci, teď se musí vyhrábnout sem, ale to by mohlo jít, ty, jak když otočí kola. Teď přesně to jsem chtěl, No, teď je doleva. otočí. Ať je otočí, Já bych normálně. ho ještě nechal 20 cm, Ještě- opravdu 20, ať tak, Romčo, jak je on tam ještě- sklouzne ano. na to dřevo. Počkej, nech mě domluvit. 20 cm ještě sjet a hned otočit svah. na druhou stranu. Tak, Jenomže- pojď ještě. A co když on sklouzne? Tak jak si, tak, pojď ještě kousíček. Tak, stoj. Hej, tam to Natáč, je. ano. Pomalu, Pomalý, pomalu a bylo by pomalu. ideální Pojď, za jízdy, pojď. za jízdy. A teď se musíš rozjet a najet tady na tohle. Dívej se, vidíš to? Semka si stupni hodně. Ano, Sem, ano. vidíš to? Áno, perfektne. Tak. Nahrábni se sem, my ti uhnem. Ono naskočíš asi. Ups, počkej. Neboj. Co je? Začni. Šlapněte mu na náš šlapík. Jo. Za zahrádku na náš Tu šlapík. ruku si dej radši dovnitř. No, Ano. To je ono, dívej se. Super. Perfektní. Pojď. A zkus pořádně za... Dej plnej, dej skoro plnej. Ano, to Dobrý, je- pomalu, pomalu. Moment. Jsi moc divoký. Ne, No. tam se urval ten břeh. Praskl náš šlap? Ne, je vohlej. Je vohlej, dobrý. Dej No, na tuhle strovnej. stranu. Ano, to je ono, pojď, zkus to. To je ono, Pomalu, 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 v všechno pomalu. klidu. Ještě pomalinku, Ať dá to je. rovné. Dobrý, stoj, tak, No, to bomba. je, teď Dobrý. ho, teď ho. Trošku narovnej. Super. To už je moc. To je Ještě. dobré. Tak, pojď. To je dobré. Pomalinku, ano. Perfektně. Tady, ano, ne, dobrý. Tak, jak, tak, teď, ne. Pojď, to je ono. To je ono, pojď, tady nezapadneš, neboj se. Tak, jsme na pevný. Pojď ještě. Dobrý, stůj. Luigi. Dobré. Teď jsme na pevný muž. Prdu jsem dostal kanistrem do budky. no, to je... jak to už je, tak radšej pevnosti našla plný plyn. Jenom našla, že je tohle. to narovnáš, To dobrý. to narovná. Nášlap je vohlej. To Tak, vyklepeš. Luigi, natoč. Pomalu, tak, pojď. A já už na té straně mám, takže já to mám nachystané. Pojď, Na to to je ono. ohýbání. Natoč si, ne, ještě si natoč. Natoč si víc, tak. kde stojíš, tohle, tam je to pevné. Stůj. Tam, kde stojíš, tam je to pevné. Tak, dívej se, vidíš, kde stojím? Tudy je to pevné. Tady je to furt pevný, toto je v pohodě. Toto je v pohodě, takže pojď, ano, toč, tak, dobrý. Nelekej se náklonu, nelekej se. Tak. Neboj se, to praskej větve, pojď. Tak, stůj. Ne, protože jako řidič máš jiný pocit. To je, no, právě, tam nevidíš. To je to. Ještě. Tak, stůj. To mi? No. No, Nedostanu. Ne, dole, on musí No, dole. možná by ho mohl dostat tam. Víš co, někde dole, tam to je pevné, tam pěkně vidět. Víš, ať se tady nelicuje toto, protože toho tlačí. Toho zase chce dolů. Já tě rozumím. Hele, Luigi, Ano, pomalu natáčí, pomalu. tu ranu, ano. Stop! Pojď dolů. Stůj. Znova natoč. Tak, teď to zúpastem, pojď. Pomalu. Ještě si natoč, ano, tak, pojď. Ještě si natoč, Neboj se. Neboj se toho. Neboj. Ještě si natoč. Ještě si natoč, Neboj. tak. Nevadí, vypadá to, že to drží. Nevadí. Jo. Trochu je narovnej na mě. Jak mezi patří. radši ať zůstane Dobrý, těma stoj. kolama. Pojď. Radši ať jde furt do toho svahu. Tak, to je ono. Běž. Ty ho bereš, ale si na pevném. Kluci, stopněte si měru na nárazník nahoru. Na ten roh, na ten nárazník. Tam byste si měli udržet, to by nemělo uletět. Aby to kurva nešlo. To nevím, ten Nahoru. to nejde. Musíš za zahrádku. Chlapci jsou Za za zahrádku zahrádku. a i za Víš, on tě bude stát na tím na rohu. K rezervě. Sedni si jen k rezervě. Dobré. A hlavně se pevně drží. Oběma. Běž se oběma rukama. On podskočí a tak se ti vybrnutí. Tak. Natoč si tam, pomalinku. Tak stůj. Pojď. Tak. Ještě si natoč. Tak, ještě. Ještě si natoč. Tak, pojď. Jo, to je ono.
pomalu, pomalu, easy, sweet. Ešte si nepoď. Tak, stoj. Narovnej si na, tak, tam. Poď, dobrý, poď. Poď. To je ono, tak, jak chceš. Stůj. No, najlepší má za sebou. Dobrý. Tak. Jak chceš, tak pojeď. Stůj. Natoč si, mírně, ano. Tak, pojď. Nerovnej ho. Tak, jak chceš, pojď. Pojď. Stůj. No tam Ještě. jeďeš na ty, keď to zle dopadne. Ja sa teším, mám rád také veci. No iste. Pomalý. No. Ja ťa ale točiť nebudem. Jeďem Tak pred... niekomu dáš, no. Ešte. Tak, dobrý. Niekto Poď. bude. Ja ťa natočím, neboj. Marcel točí. Ešte červené baterka ešte dobrá? Dobrý, poď. Dávaj mu Poď fotek na mňa, na kameru. Neboj sa, poď. Stůj. Na našu. Ja mám rád takéto Ja ne. záležitosti. Dobrý, poď. Ne, nerovnej to zpátky. Tam. Ešte si natoč. Tak, poď. Ešte si natoč. Stůj. Narovnej pomalinku, pomalu. Tak, a na mne. Poď. To sa mu deformujú, neviem, čo Tak. tam... Ešte, tak, to je ono. A na mne. Koľko má tlak tam? Koľko dával? Dobrý je to. Trošku, áno, poď. A tohle už si jdeš, ne? To už si jdeš. Stoj, ještě počkej. Ještě tady přesto tě převedu. Pomalu. Tam. Vidíš mě, dívej se na mě. Tak. Dobrý. Pojď. Dobrý. Luigi. Dobrý. Pojď. Napredne najväčší nápor, ty dopúkam, lebo vidím, že ja musím moc Narovnej si kola. aby som nevyžil. A poď. Stoj! Stoj. Tak tam bude Na mě. tlak. Na mě. Tak, dobrý. Stoj. Zpátky. Ještě. Tak, pojď. Tam si ne. Tak, tohle už dáš, ne?